já jsem že tam jenom přijede pak tady tudy. Byla jsem cel. Děkujeme moc. Děkujeme moc účastní. Kamion Santy je neuvěřitelně dlouhý. Coca-Cola vánoční kamion za chviličku dorazí se do Varnsdorfu a já vám prozradím, že Coca-Cola a hypermarket Albert vám právě přiváží Coca-Cola vánoční kamion sem do Varnsdorfu pro výletné radosti. Tak poprosíme ještě se skupé, vám ukazují skutečně tady pozadu. Děkujeme. Se s námi teď můžou naučit Coca-Cola vánoční tanec. Teda tady je děti, dobré, krásná mýka Coca-Cola vánoční tanec. Já poprosím vás ukazat ještě pár minutů, že my si řekneme, jak se Coca-Cola vánoční tanec našel. Já už tady vidím pešek za mřičky. Tady krásná holčička, ráda tancuje. Pořád rukama nahoru, dáte je takhle úplně vysoko nahoru. A teď tam bude taková krásná melodie, která bude cinkat a bude to vypadat jako, že sněží. Tak bude sněžit takhle krásně kolem vás. A teď, co dosněžíme dolů, tak všichni víte, kde je pravá strana, kde máte pravou ručičku. Všichni to víte, určitě pravá ručička. Vy stojíte obráceně, takže vy, co stojíte tímto směrem, máte pravou tady. Vy, co stojíte tímto směrem, máte pravou tady. Pravá ručička, úžasný, úžasný, úžasný. Jestli někde vidíte, že to někdo vedle vás dělá špatně, tak mu pomožte, poraďte. No a teď, co jsme dosněžili, tak uděláme v písničce v tom krásném Coca-Cola vánočním tanci. Úkrok, tedy jeden malý krok doprava a pravou ručičku takhle natáhneme. Takhle natáhneme, přesně tak dlaní nahoru. Dívejte se na naše vánoční scínky. Jedna ruka, přesně tak, jedna pravá. A teď co s tou levou? Tu levou takhle jakoby přiklopíme na pravou. Máme toho krásný sešku, je tady nádherný a dílek. No nádherný, nádherný, jsem moc rádi, že to takhle krásně s náma užíváte. A teď se roztočíme za tou levou ručičkou kolem dokola, uděláme takový krásný kolo. Otočíme se, vrátíme se zpátky a teď uděláme prvek, kterému se krásně říká jak štítku. Pusinka. Je to pusinka, takže teď uděláme všichni takovouhle krásnou mističku a pošleme pusinku. Je to tak? Správný, báječný, úžasný. A teďko pozor, tanec pokračuje ještě dál. Dvakrát si krásně tleskneme a poskočíme. Na pravou stranu a na levou stranu. Takhle dvakrát si krásně tleskneme. Poskočíme a najednou se zpátky zase otočíme. Jo, jsme otočení. A teď pozor, v té písničce, jak jsem říkal, se zpívá. Coca-Cola vánoční písničce, na kterou budeme tančit, se zpívá. Vánoce jsou zpátky, co si jen přát. Ze srdce dárky můžu ti dát. A teď to srdíčko. Víte, kde máte srdíčko? Krásný, jste šikovní. Jste báječně šikovní. Tak, uděláme takhle. U srdíčka. Tak to vás zhruba, jak vy tady stojíte, 5 metrů ještě do zádu bude parkala. Poprosíme opravdu, aby jsme ho mohli se k nám pozvat. Poprosíme o místo. Protože nemusíte se nikdo tlačit. Každý samotný kamion z blízka uvidíte. Budete se s ním moci vyfotit. Polehnout si ho. Jediné, co se jde, aby kamion se bezpečně mohl přijet, jak už jsem říkal, naši vánoční Coca-Cola stříkového přivedou na lanech. Takové to bezpečné prostoru. Ale tady samozřejmě kamion nemůže přijet ani náhodou. Takže poprosíme ještě kousíček dozadu. Budeme vyhlížet kamion. Kamion by zhruba za 80 minut. Máme třeba 80 minut. Je skutečně už blizoučko před Varnsdorfem. A já připomínám, že Santa, až přijede s kamionem, tak už si jde po dálnici těmto a měl jsem to třeba 37, že jo? Třeba 20 těma, třeba 20 těma, třeba 20 těma, ale je tak asi jiný. Tak proč se mi možnosti také stáhnout pohádkové prvky s tou internetu. Naprosto vyšší, jak jste říkali.
kamion přijede do tohoto města. Naši šikovní střídci z kamionu nainstalují dvě schodiště. Tady by mělo být první schodiště, kde se bude tvořit fronta. Tady naše střídce budou brát všechny, co budou stát tady v frontě. Budou je zvlát a sázet do kamionu. A na druhé straně, zhruba někde tady, bude schodiště, kde z kamionu zase budete scházet. Naprosto důležitá informace. Vy, kteří se budete chodit se Santou a nebylo vám ještě 18 let, aby jsme mohli v souladu se zákonem dát... Má tady na vám vzorku někdo Facebook? Má tady někdo Facebook, no, úžasný. Tak důležitá informace, je už někdo fanouškem na Facebooku stránky Vánoční Coca-Cola kamion? Vy, co ještě nejste, přidejte si určitě tuto stránku ke svým oblíbeným, stejte se fanoušci stránky Vánoční Coca-Cola kamion a můžete tam rovněž získávat veškeré bližší informace o tom, kde třeba Santa se svým kamionem se dál pohybuje, kde ho dál můžete třeba zahradnout, protože ty Vánoce jsou skutečně nádherně blízko, aby se na ně všichni moc se Santou a s Vánoční Coca-Cola kamionem spolu s vámi těšíme. Takže dva údaje kamion.cz. Já vás musím pochválit, jste úžasní, jste naprosto úžasní. Udělali jste nám tady prostor pro příjezd kamionu. Poprosím, abyste ho pak takhle tady následně udrželi. Protože my máme pro vás spoustu dárků, tak já poprosím všechny děti, aby to tu zapátrali v paměti, protože někteří z nich se možná dostanou k mikrofonu na Santově vánočním kamionu a budou recitovat nebo zpívat. Takže já poprosím všechny děti, aby zapátrali v paměti, jakou písničku nebo básničku jsme, jakou zajímavý dobře, a pokud bude vánoční, tak to bude ještě lepší. Takže jsou tady některé děti, které znají nějakou vánoční písničku nebo básničku, aby se viděli. Úžasný Filipek Havel. Máme tady pětiletého Filipka a Matyáš, šestiletý Matyáš. Pětiletý Filipek a šestiletý Matyáš. Dva kluci se nám ztratili, rodiče tady hledají, tak doufujeme, že to tady co nejdříve šesté. Thank you.
Já to zkontroluji, nechte to ještě vyzvánět. Pojďte sem k nám, vemte si děti, svoje děti, jedno dvě děti, protože právě vy, pokud skutečně jste to s mobilním telefonem, ze kterého se volalo, tak vyhráváte ceny z limitované edice Coca-Cola a navíc samozřejmě i přednostně se dostanete k nám na kamion. Já to
Jmenuje se z Vojtěchova. Že bude s náma, zkázalo nám hezký děvče, že bude s náma. Když jsme mi tam přišli, má ti nedala. Jsme mi tam přišli, má ti nedala, že je ještě holka mladá, aby dělala. Že je ještě holka mladá, aby dělala. Cestou až k Vojtěchovu, povandrujem cestou až k Vojtěchovu. Tam je mnoho hezkých děvčat, tam si vyberu. Tam je mnoho hezkých děvčat, tam si vyberu.
kladenským kopci roste koření. Na kladenským kopci roste koření. Všechny pany Vojtěchovský na ně chodějí. Všechny pany Vojtěchovský na ně chodějí. Jsem je tam viděl, když ho trhali. Všechny pany Vojtěchovský za ně chodějí. Všechny pany Vojtěchovský za ně chodějí.
další píseň bude taková ze života, taková trošku melancholická. Jmenuje se Lidi. Nosíš v sobě lásku i stesk na průhledný době. Proč ráno netuším, před kým jsem večer klečel? Jsem jenom ten, se zanechává stíny, pocity zaviněný, nechtěný viny. Jsem jenom ten, co pro lásku schoří, ale taky ten, co lásku boří. Thank you.
se s tou nebývalou. Tápu z kroky, kudy se dát, a tu a tam se zahledím na skutky všední a s úžasem a podivem se mi hlava motá. Všech dokola a co a tam se zahledí do štěrku si kopnou, co si řekne ten, jemu se hlava motá. Tak si říkám, že bych vám mohl zahrát ještě nějakou takovou vánoční. Že vám zima? Se zima teď dostávám do varu, mě už je krásně. I bez rukavic už je mi dobře. Tak je to taková krásná, opravdu krásná písnička. Thank you.
Thank you.